6 a raz. Bez točení základní, překrok, derbu, raz, dva, tři a otoč, šup, šup, úkrok. Výborně. Tak, holky, čelem vzad. Teď tam najdeš nějakého partnera, co tam je? Pokud tam jsou dva, tak máš na výběr. Tak běž k němu, to pojdi. Nebo kluci, pojďte holkám, které máte tady naproti sebe, jak vám to vyšlo. Tak, dobrý. A přetočíme se. Kluci zády ke středu, proti partnerkám. Vemte se dodržení. Kde máme dvojici? Pojď tady, puntíkovaná, jde tady za zelenkou. Styrky spolu. Tak, zkusme, to dělá chlapa. A zkusme. A jede kluci levou, holky pravou. Pozor, teď. Úkrok, ťuk, překrok spolu. Známe. A pozor, bude točit. Oba točíme. Výborně, stop. A když se chceš otočit, tak se musíš co? Pustit, jasně. Tak. Otočte se ke středu všichni, otočte se ke středu, puk. Ano, pustit se je základní podmínka samozřejmě. A to je ve všech kurzech stejné. Pak všichni před, jak se mám točit, když utržím. A platí, že kluci točíte se doleva, to, co jsme zkoušeli, holky se točí doprava, takže směr spojené, chcete ten směr postupu.